Tak takový už začátek si prostě přejete, začtete hru, ani nevím, že by mi tu hřelo, vůbec si to nevědomuju a oheň zničil budovu, takže aha. Recyklační středisko, nebo recyklační ne, ale tady recyklační závod na ocel. Kdo se toho chopil? No tak tady. No tak jděte. Tak zrovna jsme přišli o fabriku na ocel. Ty kráso, co víc si přijám takhle na začátek. Psali jste mi? Mám bordel v distribucích? Mám trošku. Ale tahle distribuci naváží a vyváží. Samozřejmě tady naváží plodiny a vyváží chemikálie. Jestli to bylo ono, nevím. Je to možný. Ale prostě nechci to řešit s třema distribučkama zrovna, jo? Aby tady tam mi navážela plodiny a jiná mi odvážela chemikálie do skladu. Možná to bylo takhle myšleno. Nejsou si vědom. Takže tak. Tak jsme na tom tady s chemikálie 17 tun. Brzo začneme zase něco prodávat. Co tady? Tady jsem si minule nastavil, aby si dojížděli proto ty součástky a vy byste měli být na tom vrici. No nevadí. Nevadí. Dneska krátká epizoda, protože není čas. Fakt není čas. Buď by nebyl stream z kočovníků, nebo by nebyl workersy. Nejde přes to vlak. Takže dáme nějakou půl hodinku. Možná 40 minut. Tady jsou na tom jak? Tady jsou na tom vrici. Asfaltovně, mám tady bager. Dobře, pracovníky můžeme tady nastavit, když budeme mít nějaký věci. Štěr by mohli brát tam, a jenomže tam prostě teďka mi nedojede. Pracovníci, musel by to tam komplikovaně koupit Tatru. Možná ocel zde. Cihly, prefa panely, to je daný, dosky. Hír, strojní součástky. Hír a elektronické zde. Dobrý, hele, jak se nám tady už kopí? Elektronické 1.82, není to moc, není to málo. Jo, ta elektronika už trošičku, opravdu trošičku stoupá. Začal jsem kupovat ocel s tím, že nekupuju stroj elektronické součástky, což si myslím, že je výhodnější. A hlavně z toho vyrábím strojní součástky. Tady ocela teďka máme, plasty stíháme. Za mě dobrý. Tady ta chemikálie se nám moc nekupí. A opět nemáme palivo. To je alfa omega toho, že tady nemáme lidi v užicích, kteří prchli a nějakým způsobem už se mi tady nedostěhovali. Hele, 65, 69, pod 70, můžu si to pamatovat, ale myslím si, že to nebude nic platné. Tady prostě chodí 7 lidí, do lágru chodí hodně, ale tam musí prostě, jo. Já už nestíhám ani palivo vyrábět pro tuhle oblast, na to, že ještě pro druhou oblast. Je to tady takový peklo, ale aspoň vlaky tankují zde. Protože kdyby mi přestali jezdit vlaky, tak bych byl úplně namídlaný. Jako blesk. Blesk, to byl ten v autech. Blesk. A tady to máme takový zrekonstruovaný, aspoň ty baráky, paneláky. Tady nám chybí rekonstrukce, hlavně tady, v tom, myslím, v té části průmyslové. Tady ta ne, ale kde je ta pumpa? Tahle možná bych chtěla za rekonstrukci. Pumpy nechcou. Jo, opotřebení 54, no. Už to tam na nás svítilo totiž, tehda si pamatuju. Pumpy. Co to máme tady? Máme ten lom, jenomže tady by musela jezdit Tatra. Která by to navážila, převážila, musel by sem dojít auto. To má zásobí na 145 km. Ono by to stačilo. Vím, že já nemám žádnou plonkovní Tatru. Jo, já jsem rád, že stíhám navážet svéma vozidlama.
jako něco málo tu je, ale to bych radši poslal možná do té opravny tady. Jak jsem říkal, bych potřeboval tak 500 000, abych měl stabilně a pak by to bylo v cajku. Tady probíhá rekonstrukce, super. A tady nám zrovna probíhá zdroje 37 tun, paráda. Hele, to jsem si přál. Vy naloží celnice propa a tebe má na starosti kdo tady, prosím tě, kamaráde? Vy dva, aha. Naložit sklad, bitumen. Ale budeme muset občas tady zariskovat a nějaký koupit to palivo, aby nám to nestálo, protože za chvilku se nám tu zahletí odpady, ale začnou tady odpady lidi odpadat, myslím, že jsem myslel. Tady jsme na tom v pohodě, tady přisklizní. Aha, on hnojil. Báječné. Báječné. Super, no. To nám tam pohnojil teda kus. Celý lán. No, tak tenhle kompost byl taky zlikvidován. 2000. Ještě něco tam zbude. A tady máme 1800. Ještě něco máme na poli. Jo, to je v pohodě. To svozíme. Já září, takže 9. září je listopad. 2,5 měsíce máme zhruba na to, aby jsme to posklízeli. Automatické hledání, já bych tady to chtěl na rekonstrukce. A 1 kilometr. Což se teď netýká těhle budov. Super, takže 2 kilometry. Tak to jsme v Rici. Ono by stačilo tady to dá do štěrku. Což dáme. A už by tam dojet měli. Uděláme to přes zimu. Super, dotankoval ho. To měli oba dva. Ne, on to nalil sem, chápu. Dobrý. A jsme bez paliva. Necelá 3/4 tuna. Ano, teďka se mi teď bude stanek hromadí kovový šrot. A já jsem vlastně přišel o hasiče tady, do prdele práce. No, a prachy vyhozeny, no. Tady ti hasiči musí být, byť teda nezvládli, protože ta budova byla poškozená. Oheň tomu pomohl. A jsme zase bez oceli, tyjo. Jako tradičně. Ne, jak si člověk řekne, už by to mohlo fungovat. Na to. Víš co? Zlobil se, nic nebude. Naložit chemikálii. Kde to mám zrovna? Tady.
Big Warhouse, tak to je ona. Ježišmarja, co snad zmáčka. Tak. Chtěl jsem hezké zmáčka, jsem F1. Do F1 se říká. Co ta chemikálie? A tady máme výrobu jako prase. Toto je chemický gigant. To je dobré, to je dobré, to je dobré. Já ty pošiš tohle. Už ne. Tak buď ho měl spustit, anebo měl zjet, jako chlape, vyber si. Děláš mi v tom bordel. Ten jde tankovat. Ne, kam ten jel? Jel tady, ne, tankovám. Ne, kde zmizel? Já si myslím, že to bylo asi... Asický auto. Takže? Bez pitné vody, chybí ocel, plasty, látka. Budova je bez pitné vody, jo. Místo na kládky. Tak, ok, mám tady nějaký vakáčský vůz. Proč? Ty vole, to mám plný. Dobře, tak na splašky pošleme jednou pryč, nevím, proč tam mám tolik na splašky. Tak, tady jsme říkali tu distribuci a tam se to po nás. Plast, strojní, látka, to, dobrý. Chceme limitu množství. Chce to teda plasty. Elektronika, výbušiny, elektronické součástky, látky. Dobře. Tady musím tím pádem koupit jednoho plachťáka. Tě nechtě. A dostaneš. Tohle ne, tohle, tady budeš vykládat. Pro 50%, pro 60%. A... Dobře, napřed tam dojeď, ať ti můžu nastavit, co budeš dělat. A potom bych rád koupil jeden mikrobus. Nebo možná auto, že by tady mohlo jezdit, tady kdyby chodili lidi. Teoreticky, oni by tady kdo šli. Hele, tady mi jezdí 3 autobusy. Já bych mohl jeden přesměrovat. A taky tady. Stavíme nadchod. Přesně nad sem. Já chci železný, já chci betonový. Zrušit. Most. Betonový. Tak.
Dobře. Tak a silničáři, pojďte stavit tohle, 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 tohle. Tady dáme teda rovnou vůz. I když mohl by tam ten finisher dojet. Přiblížila kriminálníku. To já nevím, z čeho to je, ale... No se mi to sem kumuluje, ne, tebo. Dobrá zpráva, jde to dolů. Jde to dolů. Co ta voda? Budova bez pitné vody. Budova má pitnou vodu. Výborně. A teďka teda tobě. Nakládka. Nakládka. Látka, elektroniky. Mám tam látku. Dobře, nakrátka, nakládka, látky. A to bylo všechno, ne? Co to chce? Plasty, to, ocel. Pytle. Vy máte... Budete sem vozit ocel a limitu množství nějakých 16 stačit. Tak, tím pádem by teda mohli pomalu vozit. Tíhle dva tam furt, 4 tam furt, aha. Já si nemůžu ale dovolit koupit strojní součást. Ani elektronické. Ani elektronické. Tak a co ta rekonstrukční naše kancelář? Hele, dobrý. Tady jsme v cajku. Tady tím pádem ta rekonstrukce neprobíhá. Tady jsme dodělali asfaltku sem, teďka na to prdím. Tady to stále vás na to oceli, odpad se likviduje. Hele, dobrý, tady máme 14 tun a tady máme ještě nějakou. Mě to i připomíná, kdyby tady měla být sjezdovka nějaká, kdyby to byl kopec. Lanovka, pojďme, hoďme, snowboard, liže, pojďme, pojďme. Dobrý, dobrý, hele, jako není to nejlepší, ale není to nejhorší. Ani s tou vodou to není dobrý. S tou vodou prostě tady problém. To prostě to mete. Když tam přijde, to jsou 2 tuny. Uhum. 122 tisíc, super. Tam si dovolili koupit dneska celé 2 vozidla. Co tady? Rozvodně vody. Čerpací stanice určitě. Elektrická rozvodná. Tohle mě vrty mi nezajímají. I když ta rafinerie taky. Ježiši, nemám ocel, nemám nic. No ty konstrukce mě vycucily. Totálka. Tak ty dovezli nějakou ocel. Dobrý, máme ocel. Jak se tady dostali lidi? Je, oni chodí od tady z nádraží. Tak to mě nenapadlo. No to nevadí, hele. Ten chodník tady být může. Jo, využít ho.
Problém se bude jmenovat rekonstrukce budov. Tady máme 17%. A tady? 12%. 106, 105. Můžeš mi říct? Jak nemůžeš mít palivo? Tak vole, na co jsem tady připojoval? Palivovou nádrž. To nepochopíš. Běž mu pomoct svážet. Tady teda nikdo nenaváží. Vždyť jsem měl daný, že můžu nakupovat na benzínce. Nebo je ta nemá přiřazený. No, možná jsem tam neměl přiřazený, ale určitě tam někdo měl vozit palivo. ...69,75. No, hele. Mírný optimismus by to nazval. Mírný optimismus. Ne. Není to ani mírný optimismus. Je to bína. Tady nic. Jak ty padá tam nic. Tam každopádně. A co tady? Hromadí se nám nějak extra ten kovový šrot 0,44 tuny. Kdyby to zpracovali do té továrně, já bych jim byl vděčný. To tady vycucli. Tady už jsme to vycucili, ty elektronické součástky, dá se říct. To jsou ty náhrady strojů. Prostě udělat si do příště určitě obrovské zásoby. Mět fakt vyložený jeden skla na strojní součástky, jeden skla na plasty, jeden skla na elektroniku. A pomocí dest to mezi těma skladama převážet. Dát tam desty a mět prostě jednu fabriku, druhou fabriku, třetí. Ty sklady, desty dvoje a takto lifrovat z jednoho do druhého, aby jsme měli případně zásoby všeho. A nejlépe ty kráso. Nejlépe ty kráso to mět. Tady mám 5 lidí. Tady mám 10 lidí. Primárně dochází sem. No. Nevím, co se mi zase nelíbí. Bum, bum. Kam ti jdou? Neříkej mi, že tam někde vylezou. Co má znamenat? Co to mělo znamenat? Dobře, aspoň můžu být za tou kulturou. Ale proč lezli tady do kanalizace? To jsou normální podvodníci. A přitom tady nevede ani chodník. Dobře, možná to nemám chápat. A možná to nechci chápat. Dobře, používali to jako možná vstup do podzemí, vstup do paláce. Paláce of Sport, Dynamo.
což mě teď netrápí. Školka je v pohodě, škola, lékaři. To zvednem. Zásoby uhlí mám. 10 tun chemikálie v pohodě. 4. A jsou bez peněz. A jsou zase bez peněz. A to těžce, ty kráso. To je to palivo. Dobře, poslední vozidlo. Nějakým způsobem potřebuji opravit. Zpráva epidemické situaci. Nemohlo to přijít dřív, ne? Epidemii nemůžu zkoumat, takže si nestalo. Ty rekonstrukce se tady trošičku pohly, ale jo. Možná malinko jo. To palivo, to je špatenka. Ti už jezdijou. Děláme to teda přes plodiny. 180, 300. No, tak totiž to svážil jenom jeden. Já bych mi mohl vzat na výpomoc, že? Do družstva, aspoň teďka. Krizová situace. Jsme Britci. No, jako z tohohle, myslel jsem si, že se z toho vyhrabem, ale zatím to nějakým způsobem nevypadá ani. Teď, že nemůžu podat ani palivo, jídlo tady nemám teďka v zásobě, ani chemikály, co mám, tak mám jenom tento veze přímo do skalice. Takže taky nebudou z toho prachy. Půjčku. Vy jste si vzali půjčku, tak půjčku ještě nemáme splacenou. Máme splacených půl, no, 60%. A ještě nám to bude naskakovat. Panely, cihly. To jsem tady měl tu prodejní kancelář, ne? Nalož. Ocel panelu cihel. Vylož. Ne, to. Všecko tam. Tady jinak, nezaměstnaní. Tak. Tak, tady už mi chodí lidi na stavu. To je skvělé. Tak, tam víc nepotřebuju. Co je ty podvodníci? Hej. Všichni vás vidím. Jak najednou lítají. Dobrý to je. Tady budeme přes 2000, tak je to celkem dobrý, jako když by tam mají zhnilo na těch polích letos. Bude to mít vliv na výnos, jo, úroveň živin zvedne. To tam jakoby zhyně, že udělá na to kulturu nějakou. No, kontrola ještě teda vody. Jsme v pohodě. To je tmavá, to je světlá. No,
probíhá nějaká rekonstrukce a výměna strojů. Kolik tady mám domíchavačů? Jeden. Ještě domíchavače, taky ty krásu peru, kde se dá. Nemám na to, abych ty domíchavače prostě koupil. Ale dobrý, stroje, nebo auto, auta, autobusy, to jsme nějakým způsobem tady zachránili. Tady teda chodí na stavbu, tady stále ti podvodníci. Takže už teda nepodvodí. Jo, a 2500 bude stačit na další sezonu. 600. 4000. Ne, jako ruku na srdce, taky toho majou dost. A to se mi neukazovalo. Že by tady teda stáhlo a vykašlala se na ty pole, ať to radši zaorají. Ten vyloží těch 24 tun a půjde zase jezdit sem. Tady to je takový centrální sklad. Tak, přiležela kriminálníku. Policie nestíhá, jo, mi chci říct. Nula případů. Soud. Tady stíháme relativně. Dáme víc soudců. Ale nic nenasvědčuje tomu. Tady to má pokryty cajtí. Caj zlý. Tady nic. Tady nic. A tři utekli tento rok jako. Hele, dva. A to už není ani mírný optimismus, to je hruza. Já vůbec tady to palivo, konec, tak jak to letělo tu jednu dobu. Nemám je ani, že bych tam přestěhoval ty lidi, nechci. Ale možná to... bude jediné řešení. Přemístí. Tak, ano, vím, není to efektivní, ale já, aby začal tady šetřit, potřebuji mít tady dělníky a potřebuji vyrábět palivo. Jinak to prostě si pomůžu. Já bych je mohl teoreticky vzít i studma, ale tady nemám ani maximum. A tohle prostě tady to musí šlapat, tady to musí jít na stopero. Na plný koule, jak se říká. Tady jde na maximum, tady jdem na maximum, no, na 20. Dejme tomu 25, obětuju 5 lidí. Pro dobro. Ocel teda nic, strojní součástky nic, elektronické elektronika 005, to je takový bída.
ten vlak. Se ztratil zase. Když se mi ztratil vlak. Tady. Tak to je vidět. Tak oni mi hlavně začali chodit sem, že? Taky ty bude stačit 5. Ale něco málo připraveno máme na nějaký základní opravy. Teď to chce něco vydělat prostě. Tady máme 4 tuny, ale tady chemikály máme. Tady máme 9 tun. Dala 500 korun, to pokryla splátka. Jsem v insolvenci. Bylo 9914, že? Co je, jako lidi si stěžují? Jeden využití, jeden to... imunologie, epidemie, no. To musíme pořešit. Tady máme vše, ale já... co jsem chtěl? Že bych to ty nechal na prďáka. Tak, změníme poměr pracantů chodící na zastávku. Uvidíme, jestli to malinko pomůže. Jako... Nemyslím si, tady jsou na tom stále bídně. To jsou ty strojní elektronické součástky, náhrada strojů. Tady ani nezačali dělat ještě. Ano, vím, ten vrtulník žere, ne jak tank, mnohonásobně jak tank, ale to je jediný způsob, jak já tady můžu dostat lidi. A dobrý, kovový šrot. Reslikašina za ocel. Ono mi to totiž úplně vynulovalo. Že jo, logicky. Vždycky jak to máte zničený, tak ze všech distribucí to zmizne, což může pak vést k obrovským problémům. A to myslím vážně. Jaj, ty kráso, no tak to... to bude ještě pruser. Každopádně já to říkám, dneska utnu. A já začínám si fakt hrát s myšlenkou rozjet novou sérii, protože tady jsem mimo plán, který původně byl, teda udělat tady to město. Možná jsem se měl vysadat na ty odpady, na ty rekonstrukce a jedno s druhým. A měli jsme se věnovat čistě tady k tomu. Ne, nacpal jsem to sem, relativně to fungovalo, relativně to funguje. Ale je to spíš takový přežívání. Už ani nestavím, jenom rekonstruu. Nemám nic. Teď možná tím palivem se to trošku zvedne, ale to je tak vše. Nemám ani bitumen na prodej. Mám teďka budu prodávat bitumen, možná v brzké době. Takže to by ještě šlo, tady potřebu. Jak si na tom? Potřebení. Start.
start. A ty si na tom jak? Potřebení 60%. Budu jezdit 2. No a tak to teda. A tak tady bojujem. Je to od začátku, tuhle výrobu chemikálií a tuhle výrobnu jídla. Vidíte, co k tomu potřebuju? Sklad, jídlo, chemikálie a 500 lidí. A tady to funguje. Tohle město funguje na bázi 500 a tohle vydělává prachy. Tady by se dalo takhle začát úplně bez problémů. Tady tím způsobem. Za mě. Jo. Ale jak říkám, pro dnešek je to vše. Já vám díky za sledování. Napište o hodnotě a budu se těšit do vaše pokračování tady ze série Kingdom Come a Harry Borges and the Resources. Ahoj.